Dobrý den. Dobrý den. Tak, podíváme se na nějaké ty kytarky, co tady máte. Která by se ti tak nejvíc líbila, řekni mi. Asi se, tato. Tato, tak vyzkoušíme, jo. Podíváme se na tu kytarku, jestli to vyzkouším, jak ona hezky zní. Uh-huh. Tak, půjdeme si to vyzkoušet. Naladíme, zkusíme. Tak. Si to zkusíš, jak ti to sedí velikostně, jo? Tam jde nožičku, mi jde ještě pravou, tak výborně, perfektně, trošku to roztáhneme ty nožičky, dáme si tu kytarku tak, jak jsme si říkali, bezva, tak, pozor na ten krk, tak, pecka, paleče, jak jsme říkali, přilepíme, bezva, prstičky položíme na první strunu a tak krásně, jak si zmačkl ten pražec tady před chviličkou, tak, paleček jsme říkali, že doprostřed krku, a zmačkneme ten pražec, bezva. Super, sedí ti to? Líbí se ti? Super, perfektní. Takže se zkusíme zeptat, jestli nemá ještě jinou. Dívejte, úplně to se. To je ona, to je ta blondka. A to se byla na stole, no? Ne. Kterou to ještě? Je to podlaze. Takže se natáhnou ty sluny, to znamená, že je to podlazená, takže se musí ještě, tady jsou količky. Já vím. A když ladím, tak slyšíš, že jde nahoru. No, a já potřebuju, každá ta struna se nějak jmenuje, ale to ti všechno řeknu v první hodině. Až se spolu uvidíme ve škole, tak všechno si řekneme, ti zahraju třeba něco hezkého. Určitě tady tu bych 100% doporučovala, je daleko lepší než ta kytara, kterou jsem hrála. No. Protože my opravdu do toho třetího ročníku budeme hrát, v první poloze, tady. A nesmí to šprčet, tady už slyšíte opravdu, že to nešprčí, to čistý, krásný tón. Můžeš takže tady toto, vyskoušet? Jasné, určitě. Jo, tak. Ladí. Takže zase, dubku. Pamatuj na ty nožičky, bezva, roztáhneme trošku nožku, páleček leží na šesté. Takhle. Páleček tady. Nož. Tak, bezva, super. Perfektně. Tři, dva, jeden. To bude. Musíme si na všechno počkat. Já myslím, že příští leto už určitě budeš hrát hezky. Já se někdy tak prostě brnknu zle. Super, takže tady to určitě bych. Mm-hmm. Takže líbí? Výborně. Líbí. Perfektní. Kupujeme. Sama bych si ji koupila, ale už ji mám doma docela dost, takže by mi tam akorát se na ní prašilo. Takže tak. Super.